Je mi líto, že vám nemohu předat jeho žádost osobně, ale máloť se stala obětí útoku, který mi znemožnil přivést vás na Alderaan. Všechny informace zásadně důležité pro existenci povstání jsem uložila do paměti robota Artu. Můj otec o ně velice stojí. Snažně vás prosím, dopravte Artu na Alderaan. Jsme v nejvyšší nouzi, generále. Pomoz mi, Obi-Wan Kenobi. Jsi moje jediná naděje. Čím dřív, tím líp. Něco tu není v pořádku, mám takový divný pocit a pořád nevíme, kam se poděl Trýpil. Já nevěřím Landovi. Odletíme každý jinam, že? Čím dřív, tím líp. Něco tu není v pořádku. Mám ze všeho takový divný pocit a pořád nevím, kam se poděl Trýpil. Já nevěřím Landovi. Odletíme každý jinam, že? Je mi líto, že vám nemohu otcovu žádost přednést osobně. Ale má loď byla přepadena a mé poslání přivést vás na Alderaan ztroskotalo. Do paměti tohoto droida jsem uložila plány životně důležité pro úspěch povstání. Otec je dokáže vyvolat. Musíte mu tohoto droida bezpečně doručit na Alderaan. Jsme v zoufalé situaci. Pomozte mi, Obi-Wane Kenobi. Jste má jediná naděje. A já musím mluvit s ním. Udělal jste něco velmi odvážného. Opustit první řád, zachránit jeho život. Děkuji. Pan mi o tom děvčeti řekl. Je mi to líto. Potřebujeme každou informaci. A já vám v tom pomůžu, ale nejdřív nám řekněte všechno, co víte. Počkej, kam běžíš? Stormtroopři. Musíme tvým přátelům pomoci. A co to tropíš? Nemůžete mě tu držet. Můj otec je Bail Organa a je to senátor. A já jsem princezna z Alderaanu. On pro mě přiletí.